Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se tady společně podíváme na KV1. Ano, vidíte správně, po dlouhý době se zase koukneme na low tier. A já když jsem to tam jako hned viděl a říkám, hele, to prostě asi chci vidět. A navíc, on tam má tu houfnici. A já když jsem ten stroj jezdil před dávnými lety a pak jsem se po něm jako nějak vrátil, tak jsem si řekl, že ta houfnice je tak jako pro zábavu. No a že to zkusím marknout s tou houfnicí. A mi se to podařilo, prostě asi nějaký čarovný hvězdy zrovna nade mnou stály. Takže jsem měl obrovský štěstí, ale povedlo se mi to marknout. A musím říct, že já jsem tam to jako využíval docela dost heatů. A v takovýchhle matchmakingách, ty heaty úplně samozřejmě nepotřebujete, protože tady jako penetujete toho opravdu hodně. Cože, hned první rána 433, takhle víceméně od pasu. No tak to je pecička, jo, takovýhle věci prostě jako znám a to je prostě, to tě odzbrojí tohle, to ti normálně ti to sundá trenky. A jako nádherná práce, vidíme ale, že jsme tady jako v čitě s KV1, tady s kámošem. A BT7 úplně z toho jako samozřejmě asi nemá dobrý den. Než tady dojdeme na pozici, tak chci vám moc poděkovat za ty odběry, co mi tady dáváte na YouTube. Opravdu děkuju moc za poslední týden ani ne. Jsme tam nazbírali něco přes 100 nových odběratelů. Takže děkuju všem, kdo mi pomáhají k tomu vysněnému víceméně cíli těch 30 000 odběratelů. Děkuju moc. A ve chvíli tam prostě pumpneme těch 30 000 odběratelů, tak prostě jedeme speciální hon na Majka. A to se máte na co těšit prostě. Mám to vykoumaný a bude to pecka. No. A tak, tady jsme tady dali. Hečkem jsme viděli nějakých 174. Tady zkoušíme. Tak oni ty hečka jsou jako, chápeš, když už mu dáš rádoby za málo, tak ale jeho posádka úplně nemá ráda, ale teď by to mohlo přijít. No, hele, nebyla ta úplná velká rána, ale ten zápal nám to samozřejmě vybalancoval, ale tím, že nabíjíme relativně rychle, ne, on se nám to opravdu zkusíme, pojď, teď ho tam picni. To je škoda, tady jsem čekal, jako že mu uděláme, nazdar, a jde markedavra, mrtvej. Tak, bohužel ne, Excelsior to v celku docela dostal, frér. No ale krásných, máme tady něco přes 1000 damage. Ale s pětkou už prostě jako, podle mýho s pětkou, jakmile máš 1500 až dvojku, tak už máš sakra dobrou hru, si myslím. Je to za mě, jo, samozřejmě mezi váma asi budou jako specialisti jako na damage, ale já jsem jako, já byl jako hodně spokojený. A myslím, že jsem to marknul, že jsem měl průměrně kolem dvojky. A nějaký ten spotík k tomu, ale damage byla myslím průměrně kolem dvojky. A povedlo se mi to marknout, takže očividně asi to, ale pan Churchill, dobrý, a vidíte, že to je zelený? Zelený 413 vyvolávačka, jenomže frér tady samozřejmě jako mrzká kulomet, že jo? Vidíte, že si se, úplně, ne, hele, už se do prčic, už netipněte. No, začalo by tady docela hodně nepříjemně. Frér prostě jak jel, ne, já bych tam vidět toho fréra, že jo, jak to tam prostě jako, tak to tam dneska, bez posuny, že jo. V tom Churchillovi, ne. Já bych tam musel mít za chvilku bicák, tyba, abych možná dokázal udělat 10 kousků a pak bych odpadl, úplně jednoznačně. Bych se uhonil k smrti, kámo, v tu chvíli, v tom tanku. Tak, tamhle Matilda, 800 hápek, už to tady jako slintáme. 78, posílá kámoš a my tady, hele, zeleňoučký. Tohle prostě jako miluju, samozřejmě ano, máme ten heat, jo, ale... Ale Matilda má velice dobrý pancíř, to zase jako o tom žádná, pojď mi. Tohle se mi stávalo taky, ze začátku prvních možná desítky her. Dobře, no úplně jako ne, to totálně desítky. Nezi nám to! Ten je náš, kámo? Nech nám ho? Měli bychom si možná použít taky jako lékárničku, že jo, na to radistu. Já chápu, že on jako všeobecně kávečko je totálně slepý, že jo. Ale... Přece aspoň trošičku by ti ten radista mohl být k něčemu. Ale jas, pokud tam člověk má bratry, tak v tuhle chvíli třeba přichází u bratry, že jo. Víte o tom, jakmile máte mrtvýho člena posádky a máte bratry, tak nefungují. Já věřím, že většina z vás to zná, ale to. Tak, hele, tady se povedl. Hala, úplně ho cítím, jak to tam žhavíme. Jak to tam žhavíme prostě, pěkná bratička. Tak, Štugino zkouší taky héčka. Au. Pojď. Proč je to? Bohužel jsme ho tam netrefili. Ale teď už máme mrtvýho i řidiče, kámo. Tak. Dobrý. A možná jsme to dělali schválně zase, třeba právě, co kdyby náhodou přišlo něco a trefilo nám to a vyřudilo nám to něco jako důležitého, jako je třeba tuhle chvíli byl řidič. A teďka dvě rány, které nám úplně jako
nesedli, ať už do toho Štuga, a nebo do toho Sav, to je skoda. Ale vidíte, že 11-3, tak nějak to krájíme, 3000 damage je velice krásná práce. Že tam jsou teda chudáci papíroví. Teď bych si nabil hečko, teď bych si 100% nabil hečko a zkusil, jestli něco trefíme tím hečkem, protože tam by to jako mega bolelo. Není to nic závratního, nic kulervoucího, prostě taková jako vodechovka u pětky, u houfničky, když tam vidíš, jak tam lítá 300 až 400 a u těch pětek, čtyřek, to mega bolí. Tak uvidíme, jestli to stihneme trošičku dotáhnout, ale samozřejmě, když to dotáhneme, tak je totálně dead. Ale čekáme na to, že by tam mohlo být něco, pojďme ho tam, pojďme hopa a krásně jsme ho kilnuli za 160. Tady zároveň tím, jak máte tu houfnici a jste opravdu jako to dotahujete relativně dlouho, tak to prostě i tak jako potom vypadá, no. OK, tady myslím, že už asi sůčko jako nesíhneme. Nebo jo? Nebo zkusíme jen tak od pasu? Ne, kámoš jí tam poslal. Kámoš tady má 4 kilíčky, my teda 3 kilíčky. Je to 15-3. Máme tam to vítězství. A to si myslím, že to. Hele, ten stroj patří jednoznačně ke srandě. Já ho stále v garáži mám ho stále s tou houfnicí. A prostě takhle, když občas přijde Milánek nebo Bobánek a chtějí eventuálně jak trolit, když Bobánek už dlouho ne, ale taky Milánek, tak abych měl nějaký ty nižší týry, který kluci prostě jezdějí, tak abych tam měl něco konkurenceschopného a hlavně zábavného. Hele, já vím o tom, že na tom kávečku, ta 85-75, abych úplně nekecal, je 100x lepší. Žádná obzvlášť jako s těma APCerkama tam, jo. Tak tam jste jako mega vražední. Kolem 3 vteřin a tak tam to prostě jako štípe. To je ta sranda, že jo? To je to, když tam prostě jako jede prostě vlastně za 4 kila, tak máš to jako tam jeho mnohem větší euforii, než když mu tam uděláš jako kupet jednu, dvě rány, tím ho vlastně vystřelí a on prostě jako zajede, že jo? Takže napište mi, jak to máte. Jestli máte radši u některých jakože fakt chcete dát tu pumpáš, anebo radši jste taky to tak. To mi určitě napište, na to jsem zvědavý. A samozřejmě, pokud máte nějaký dobrý replay, který chcete, abych tady byl vidět, aby ho nakomentoval, tak není jednoduššího, než to nahrát na www.eu. Ten web se ještě trošičku rozrůstá, budou tam další věci, kdy je tam teďka sekce komunita, která se teďka testuje, dění soutěže, myslím, že se máte na co těšit. Jo, OK. Děkuju moc krát. Má tam teda Emečko. Je aspoň dobrý, že tam kluci mají bratry. Protože my máme ty tři kámoš měl. Se to tam kluci docela dobře povolili. Nakonec teda máme nejvyšší damáž. Jinak samozřejmě nic kvěrvodusího. Berte to fakt jako totálně jako oddech. Chtěl jsem se na to podívat. Máme teda suma sumárum 3183, druhý sůčko 1200, vidíte, ale jako relativně jako rozestup, jo, takže tady prostě si myslím, že opravdu pokud na pětce máte průměrně kolem 15 damage, tak jste kanoníři, fakt věřím, že jste kanoníři, protože podle mě, jako tam dáváte hlavně za mí, jo, takže si myslím, že ta meta 15 až 2 je za mě ideál a myslím, že takhle jako můžete poplácat po rameni a říkat, jak jste dobrý. A 13, 11, 7, nezapomeňte houfnice, že to, ale ta první rána byla hodně dobrá, a vlastně je to ta jediná rána nad 300 metrů, těch 433, nikdy to RNG umí pomoct a nikdy vám dokáže prostě vymalovat a vykonat ten rohlík na ksichtu. A necelý 2 kiláčky, tak jsme se to uběli, za necelých 6 hotovo, podle mýho něco ještě rádo by do plusu, ale tak vidíte, že tady se používaly ty hity, který jako mají smysl, až prostě v pětkách, šestkách, ale ještě v těch šestkách jste dosti hratelný s těma hitama a umíte tam udělat paseku. Pak mluvím z vaší zkušenosti, já myslím, že někteří z vás, který sledujete dlouho, tak určitě viděli pár streamů, právě mrzka to kávečko, takže fakt ale chce to, nabíjení myslím bylo kolem 9. Což poměru, co jako umí dát za pumpu, je relativně OK. Ale pak za tebou přijde ten Churchill, který ti tam sázel, že jo, co snad 2 vteřiny ani ne, ty vole, 75, ty vole, jo. Takže je to takový balanc, každýho baví něco. Super, hele, nebudem to dál okecávat, děkuju moc krát, že jste se koukali.
mějte krásně a uvidíme se příště u dalšího videa po případě Chicago.